Když v Postolprcké stráni lovil Oldřich z nenadání za jednou vsí nad říčkou, spatřil selku mladičkou, jak v košili bez oplecka osa umáčená všecka pere. Byla krásná. Milá, Oldřichu se zalíbila, že tvář měla čistou, něžnou. A tak učinil ji kněžnou. Ona kněžna dokonalá, Božena se jmenovala. Oldřich nedbal nic, že páni to manželství jemu haní. Řek. Tak už to ve světě chodí, že se z chlapa šlechtic rodí. A že sedlák neřídce za otce má šlechtice. Stříbro poctu rodu vrací, chudý šlechtic jméno ztrácí. Pán i kmán jsou jedna krev. Proto potlačte svůj hněv. Že jsem si vzal za ženu prostou dívku, Boženu. Oldřichu pak selka zdravá dala syna Břetislava.